byste to vyspěchtovali. Prosím, nezvadnou šupeny Mělce, abyste nevstupili do návrací kloče a odcházeli na parkoviště směr autobusy, které na vás čekají. Směr Praha Ostrava bude probíhat do Jičku, takže si užijte Mělce obřejm. Ještě jednou pro fanoušky Boli Milánce. Budeme rádi, když zůstanete na tribunách a nebudete vstupovat na hrací plochu. Protože program na tomto hřišti pokračuje dál a poprosím, abyste neházeli žádné pyrotechniku na hrací plochu. Nepoužívejte ji. Děkujeme. Poprosím naše pořadatele, aby uhlasili ohně, které vznikají na hrací ploše. Děkujeme. Poprosíme fanoušky, aby odcházeli směr za den. Pojď ty vole, to je peklo, vole. Děkujeme.